mě, aby mi prodal grappler hook. Nebo look, sorry. Jo, ok, ukaž. Jo, je tady, tak let's go. 500. Ok, používám tam normální šípe, takže akorát musím najít šípe. Ok. Zajímá mě, jak to funguje teda. Vezmu své dva šípe a to, jak to funguje. Ok, takže to má nějakou určitou vzdálenost jenom. Zkouším ty vole novej look a bude se jí čupí kámo za nějakou stromem. Myslím, že tady někdo je. Takže jsem čouknul. On nemá shieldy. Dík za skar a spas. Kámo, kde to berou ty lidi? To je nastavit, fuck. Takže granáty jsou jako travný. Já se tady rychle popnu ta hlavy. Já se bojím, že když na něho skočím tím lukem, tak dostanu beam jak svině, ale mám chuť to strašně vyzkoušet. Tak dostanu beam jak svině, ale... Stop it! Ježiš, idiot. Potřebuji dělat co největší beam, jo? Pře... Nechci vystit matro. Říká, že to needitnu. Kamu, co tady mají všichni za loot v tom publiku? Když on měl mechanický loot, kdyby mě dal hlavu. Taky měl docela... Stav, prosím, díky. Měl docela dost matra. Jak to byl nejhorší bloom. Kde zóna? Praško, jede zóna. Co to dělá? Aha. Já nahetuju. Nejeba. Do zóny. Jako pro následu, ne? Ne! Oh, nice. Přestaň utíkat! Kam ten týpek slyší, že já za ním skáču, nebo jako kam jede? To nechápu. Jako před čím ujíždí. Co dělá? On vážně ujíždí úplně pryč? Jebe mu? Nebo někdo střílí lukem. Nevím, jestli on má absolutně. Tady nahoře se fajtí, I guess. Já po mně střílí lukem, mi přijde pořád. To se mi zdá, jsem jeblej už. No, tady je týpek. Co tam vymýšlíš? Co tady má každý spas? Čus. Napravuj. Tam u luk, legendární spas. Ok, ty mě prostě budeš bloomfightit. Ty jsi hloupej, ache. Co mě prostě bloomfightit, až mu to vyjde, kámo, to je v piči. Kus,
prosím, řekni mi, že jsi měl nějaký healy. Mně přijde, že tady má každý spas, ale nikdo tady nemá healy. Počím, kolik mám matra z něho, what the fuck. Proti mu tomhle typko jsou v píče. Kam proč tady má víc lidí spas, než healy? Neblufaj ti, idiot. A čo tak, kde vezmu healy? Medkit, jdu tam. Potřebuju tam jít. A koukám, že má matro. O, ok. Prosím, nechci hrát 1v10. Prosím, stop! Holy fuck! Co to zase je prostě? Díkej. Kamo, já zase hraju 1v10. Všichni do mě, kámo. A mám 0 hápek. Nahyd. No, mě ho vyžeru. Dobrý, já jdu tam. Mňau. Kamo, jak jsem mohl zrotovat do zóny? Proč by to přežilo z nich? Hodno mapky? Ne! Tam trošku fail, nevá? Kamo, jak sick by to bylo, kdyby mě to vyšlo, ale... Bracho, co tady vymýšlíš? Ježiš, ten dílej. OK, GG. Big Shield? Taky jsi neměl? Tak vám jebe, borci. Tady nikdo prostě nemá Biga, to co je? What the fuck, co to je za fajty? Jinak Tarzan, tam to je actually, to je extrémně důležitý ten look. Jmenuji na Public Steam je fan. Takový strašně, nevím, nepříjemný fightit, kamo, bez 100 na 100. Jdu pro high, takticky. O, opět Big Shield! On se vypařil prostě. Ho, to není on. Tam on prostě odletěl. Nemám ponětí kde, absolutně. Dobrej, rychle. Dokud se jíle, potřebuji rychle zabít tohle týpka. Co nejrychleji. To je můj kill, toho mi ty nebereš. Mrrr. No, dobrý, nedal mi hit. Ajajaj. GG. Dá to full damage? Nope. Ale to v publiku, není to v arenách ani v turnaji. To je legit got ten look. GG.